Ahoj děti, tak kterou stránkou budeme pokračovat? Hmm, budeme pokračovat stránkou, která je nadepsaná 3, plný kruh. A vidím, že nám tady Matýsek představuje nějaké číslo, které asi budeme psát. Pojďme se podívat do prvního cvičení, přečteme si zadání. Ano, napiš číslo 1. Tak, vy jste to už věděli, co se bude psát. No a Matý se k nám teďka řekne, nebo spíš ukáže, jak budeme postupovat. Tak takhle vypadá jednička, číslo jedna. No a jak se píše? Kde začneme? Jo, tady na začátku té krátké čárky. Pojedeme šikmo nahoru. Tak, tam se zastavíme, tušku nezvedáme. A potom jdeme do na řádek. Mhm. Tak, vypadá to jednoduše, ale je potřeba to pěkně natrénovat. My to budeme trénovat na těchto dvou řádcích. Na prvním řádku budeme obtahovat tečkované jedničky, takže začínáme někde mezi první a druhou pomocnou linkou. Tak, tady vyjedeme potom k druhé pomocné linkce a spustíme se dolů na řádek. Tak, nahoře bude špička, tam nebude oblouček. Pěkně ostrý. Kdybyste si na tu jedničku sedli, tak řeknete au. Tak, šikmo nahoru zastavit a dolů. Na druhém řádku obtáhneme ještě jednu tečkovanou jedničku a. Potom se do toho pustíme úplně samostatně. Takže začneme někde mezi první a druhou pomocnou linkou, šikmo ke druhé pomocné lince a potom dolů na řádek. Tak a takhle budeme postupovat. Pěkně si to prohlédněte. Ono to na první pohled vypadá velice jednoduše, ale až to začneme psát, tak se budeme muset hodně pekelně soustředit. Tak, nezvá. Tak děkujeme Matýsku za ukázku. Teď se do toho pustíme my. Tak tady máme tu jedničku na té žluté kartě, takže na ní si natrénujeme jak se píše. A pokud máte pastelky, tak ty jedničky takhle přes sebe mohou být barevné. Nikdo ale nevěde ven z téhle jedničky. Jo? Nemusíte jezdit úplně přesně po té prostřední čáry, ale nevyjedete ven. Takže tady si natrénujeme jedničku. Když ji budete mít natrénovanou, tak se pustíte do toho řádků. Ale teďka pozor. Ořezaná tuška. Jasný? Bezva. Sedíte jak? Nohy opřené o zem? Výborně. Rovná záda? Ano. Ruka, která nedrží tušku, je pod psaním. Uh -huh. A tušku jak pak držíte? Ve třech prstech? Výborně, tak v tu chvíli jste připraveni na psaní jedniček, tak se do toho dáme. Tak nejdřív ty tečkované, to by mělo jít. Takže začínám mezi první a druhou pomocnou linkou. Fouknu nahoru, tam se zastavím a dolu. Tak tadyhle jsem to trošku ohnul, nic gumovat nebudu, další bude lepší, budu se snažit. Tak dýchnu si třeba do, do břicha, abych se soustředil. Tak když u toho nemluvím, tak se mi píše lépe. No, tadle se nepovedla, ale gumovat nebudu. Tady si dám víc záležet. Tak, no. Dobrý. Druhý řádek. Jednou obtáhnu. A teďka sám. Takhle, takhle. Můžu si to ještě představit, jak ta jednička. Už ji tady vidíte? Já ano, tak. Tak a dolů. Jú, ta se mě povedla. Foukne vítr zapíchnout. Foukne vítr zapíchnout. No. Tak, některé jsou lepší. Některé jsou horší. Ale v žádném případě žádnou negumuju, protože se vždycky snažím a vy se budete snažit taky. A jak vám to půjde, no tak uvidíme.